Je tady nejblíž psychiatr. Já mám výborný nápad, konečně. Dřeva na jednom místě jenom 2 takty škutnout. Pane autore, malé videa nikdy neškodí. Co to je za barák? Tady se každý den ztratí nějaký nohy. To není lehký, to je na 3. A kontrabas si neumí hrát triol. Nezapadá vám to. Tak to vydržíme ty 2 takty. To mládí, jaro. Organizace do prdele. Nemáte někdo tady náhodou? Tak například. Máte nějaký? Dobrý den. Pan Bartoš, nejlepší trumpetista na světě. To bych tady moc nevycikoval v tom rádiu. Hrajete. Jo. Asi S. Forte, akord. Ten chrápete, nebo co tady děláte? Trém. 5 lidí se mě přišlo zeptat, čím začínáme. Prosím vás, pro vás. Dávejte pozor, zase nebudete vědět nic. Budeme radši hrát, ne? Senzace. Jak je sranda. Na generace tam budete sedět všichni pořád celou zkoušku. Moje generace. Tam nechodí nějací díťáci zarostlí, že jo? Ne, tam je jedno nedorozumění. Když vás tady se hraje, tak se hraje, když je pauza, tak se píše. Tak teď, co jsme vždycky říkali, dobrý skládatel, mrtvý skládatel. To dobře dopadne. No my to dáme ještě jednou. A teoreticky bychom se měli dát teďka pauzu. Teda. No, tak to zahrajeme, to je pěkné. Tak to ještě jednou zahrajeme teda prý. To je jenom tohle zahrajeme, pak máte pauzu. Můžete počkat tu minutu do pauzy, nechat dohrát. Jindro, ještě ty to vylepšuj. Na zdraví. Autor žije ještě? Děkuju. Děkuju pěkně. Co tady děláte? Teď bude hudba. Že my jsme tady s panem kolegou měli nějaký záměr, který jste asi pochopili.